Krásný den, dámy a pánové. Je mi velkou ctí a potěšením pro vás dnes vyspovídat výjimečného a zajímavého hosta, kterým je pan doktor Dobroslav Šrámek. Krásné české jméno. Vítejte, pane doktore. Děkuji. Pan doktor je autorem receptury novinky H2 Europe Company, kterou je Dermatius Gel. Tak pane doktore, hned první otázka. Co je Dermatius Gel a jaké je jeho použití? Dermatius Gel je kompozice syntetických a přírodních látek, která byla vybrána tak, aby měla maximálně optimální účinky pro pleť. Rostlinné extrakty, které obsahuje, jako jitrocel, měsíček a divizna, není potřeba představovat. Většinou mají sklidňující dezinfekční účinky, používají se při podráždění pleti, při hnisavých ranách a podobně. A v různých recepturách. A jsou používány vlastně tisíce let, takže myslím, že účinek je ověřený. Další složkou je allantoin, který pochází z kosti valu původně. Je sice připravený synteticky, ale je to přírodně identická látka. Zase má vliv na hojení ran, na hydrataci pleti, na odolnost proti infekcím. A poslední složkou tou syntetickou je dipeptid, syntetický alaptid. A to je ta hlavní účinná složka? To je ta hlavní účinná složka. V čem tkví ta její výjimečnost? Alaptid. Použití na pokožku. Alaptid je látka, která stimuluje růst zdravých buněk savců. S tím se nese účinek na hojení ran, které urychluje hojení ran, zlepšuje jejich vzhled celkový. Po zahojení potom snižuje alergické projevy. Lze ho používat třeba na spáleniny, na bodnutí hmyzem. Osvědčil se na kůži, která byla s náklonností k bercovým řadům nebo proležením a podobně. To je famózní. A jeho spektrum použití tak široké, že mi až trapne o něm mluvit, protože to pak vypadá, že to je zázrak. Že to je zázrak a zázraky se nedějí, ale v tomto případě je to možná výjimka. Zde se stalo. Jde o to, že ten alaptid zde není sám, máme ho tam v kombinaci s látkami, které jsem vyjmenoval, protože... A to je ta směs těch ingrediencí. Ano, vlastně. Ano. Každý organismus je trošku jiný, nikdo nevymyslel něco, co by bylo absolutně univerzální. Každý reaguje jinak. Každý reaguje jinak na různé látky, proto jsme se snažili v této receptuře dát dohromady určitý akord látek, které působí pozitivně na pleť a tím pádem je rozumná naděje nebo kvalifikovaný odhad, že to bude prospěšné prakticky pro každého, kdo si to zakoupí. I pro děti. I pro děti. Třeba v rodině používáme jako mast první pomoci právě ten hojivý gel, když se malému děti stane nějaké drobné poranění, spálení na vodnutí hmyzem, což je prakticky pořád běžné, což je pořád třeba spálení na slunci a spálení sluncem. A podobné případy prostě nemůžu vyjmenovat všechno. A můžu říct, že se to osvědčilo v praxi. A pane doktore, jak jste vůbec na to přišel, na tu kombinaci? Já jsem se seznámil s alaptidem díky tomu své známosti s doktorem Pleisnerem, který byl jedním z tvůrců této látky, této molekuly. Dá se říct, jako vynalezl nebo? Dalo by se říct, že ji vynalezl, ano. Neznám přesně tu genezi, ano. To bylo ve VUFB a to už je mnoho a mnoho let. A mě zaujaly ty vlastnosti a jelikož jsem potřeboval pro svého otce něco, co by mu ulevilo s proleženinami, tak jsem si vyrobil gel, který zafungoval. A to mě zaujalo, když jsem si představoval, kolik lidí má podobné problémy a kolika lidem mi to mohlo pomoct, tak jsem se snažil v
tu receptu dopracovat tak, aby právě z důvodu, které jsem vyjmenoval, aby to vytvořilo skutečně nějaký akord těch vlastností, na který by se dalo spolehnout. Pane doktore, a diváky určitě bude zajímat, obsahuje tento gel konzervanty? Tak konzervanty musí obsahovat prakticky každý kosmetický přípravek, protože jinak by se kazil. Ano. A ale teď jsou... Je spolu celá řada konzervantů, to jsou většinou organické molekuly, třeba zlopověstné parabeny, které mají docela vysoký alergenní potenciál. A my jsme v tomto případě použili látku, která je založena na desinfekčních vlastnostech stříbra. Je to výrobek anglické firmy a je to chlorid stříbrný absorbovaný na titan oxidu a tato látka se vlastně nerozpouští. Uvolňuje nepatrné množství iontů stříbra, které stačí k tomu, aby přípravy konzervovaly. Tento způsob je zase vyzkoušený po tisíciletí, protože je známo, že dřív se vyráběly třeba cestovní láhve na vodu ze stříbra a stříbro desinfikovalo vodu nabranou i z kontaminovaných toků nebo studní. Takže je to ověřený přípravek. Na to konto existuje i více do patentů. A máme ověřeno i masťové základy, které jsem posílal do Anglie. Tam v tamních laboratořích zjistili, že vyhovuje ten způsob konzervace americkému i evropskému lékopisu. Takže si myslím, že je dostatečný a hlavně má minimální alergenní potenciál na rozdíl od ostatních syntetických. Které můžou vyvolat alergie. Ano, přesně. Tyhle konzervanty a navíc vzhledem k tomu, že může přijít i do otevřených ran nebo ranek, tak tam myslím tyto látky nepatří, když to tento přípravek tam nevadí v podstatě. Jak máme zkoušeno. Čili pojďme si zhrnout výjimečnost Dermacio gelu. V čem tkví hlavní výjimečnost jeho? Podle mého názoru ta výjimečnost tkví hlavně v tom, že je to látka, která, ta hlavní účinná látka nebyla doposud ve větší míře používána, i když jsou firmy, které s ní pracují. Alaptid, ano. A vlastně složení toho přípravku vytváří prostě určitý akord účinků látek, které jsou ověřené, vyzkoušené. Dá se říct, že mezi nimi nemůže nastat konkurence, ale že budou působit společně. Jste řekl krásně akord, tak já bych asi popřála, aby se ten gel rozezněl do světa. Já a aby co nejvíce lidem pomohl a chci vám velmi poděkovat za tu vaši tvorbu, za ten váš tvůrčí potenciál a to, co jste vlastně vymyslel, dokázal, poslal dál. Děkuji moc za diváky. Já děkuji taky. A děkuji za vaši návštěvu a na zdraví. Na zdraví. Mějte se krásně, děkuji. Na podobně.